Šilařovicích se několikrát promítalo letní kino. Nevýjima je také 1. zářijový den. Ač organizátory překvapilo nepříznivé počasí, nenechali se odradit a vše pohotově přesunuli do místního kulturního domu. Pro dnešní večer jsme si připravili v naší obci letní kino. Bohužel z důvodu nepřízně počasí jsme se museli přesunout ze sportovně rekreačního areálu Bamšula do našeho kulturního domu neboli kinosálu. Sklonku prázdnin byl uspůsoben také výběr filmu, který potěšil především dětské osazenstvo. Tím samozřejmě končí prázdniny, tak jsme si připravili pohádku Tajný život mazlíčku. Obec ocenila, že místní zachovali této akci přízeň a neodradilo je ani deštivé počasí. Samozřejmě, kdybychom pravděpodobně byli venku v našem letním kině, tak máme naši obvyklou vysokou návštěvnost, ale i přesto, že to počasí je, jaké je, tak lidé přišli, včetně dětí, a bavili se u této krásné pohádky. Nyní už jen zbývá dětem popřát mnoho úspěchů ve školních lavicích. Rád bych poděkoval kulturní komisi, zaměstnancům obecního úřadu za to vše, že to připravili a všichni jsme se mohli skvěle bavit. Ze Šilhařovic Markéta Plačková.